Klobby premium všetko. Hej. Hej. Kukut. Takže když tě pozvu do lobby a dám tam tady dofro tvůj nožík, tak... Ludně! Kdyby tam je měš karabit, pohod. No, má někdo tady karabit za faremeš? Mám! Poslal jsem ti něco, mám, pomůžeš to poslat dál. Proč rozhodně ne? Já mám... Počkej, zandu si do rohu. Byl si report oskem. A tak já to pak asi pošlu někam. No? Já mám karamit za farimeš. Já mám banu tomu ještě, ale mám. Kámo, mě tady rozjebává bot, nebo se mi to zdá? Ne, to není bot, to je tak špatný hráč. Já jsem si říkal, že to je bot, že ho knifru. Mu trafit hráč, to si děláš prdel, ne? Děláš srandu, protože to nezabilo. Počkej, já se potom nejde, hodím kopí, vole. A ještě něco bys mi někdo doporučil? Tady teď já jsem ti řekli tolik anime, vole, že to má, máš na koukání. Já jsem ti to řekl a poslal si svůj list. To máš na 3 měsíce, to máte vše dílů, vole. To má na týden. Hej, Inuyasha. Spray je to dobrý, ale mně se to nějak nechce, co? Mně to doporučila Teru a koukal jsem na první asi 5 dílů. Soul Eater je nice. A jakože je to fakt fajn, jako. Jako jo, ale je to dlouhý, jo. Má to nějak, první série má nějakých 170 dílů, no. No Soul Eater má 50 dílů, to máš deň. Metal Alchemist Brotherhood, chceš 50 má. Máš 560. Mě připomíná, vole, podívám se na Helsinga Ultimate, ne? Poprvé, vole. Já to koukám, co? No, jasný, no, to je skvělý anime. A hej, ono to má 12. Zrovna s těma píčem, že tam. Já taky, no, dneska to zkouknu, jakože mám na to tady 4 hodinky, vole, to bylo, když byla ještě škola, vole, a bylo nějakých 10 večer. A já, že se na to podívám na celý, vole, to 12 dílů, to do 2 hodin stihnu. Já koukám na pátý díl, teď si říkám ty vole 3 hodiny ráno, cože? A pak si uvědomím, že jeden díl má hodinu. A to ani člověkovi nedojde, když se do toho vžije, nebo když se zakouká, vole. No tak jsem za dvě dísovského pozrieť všetky díly Vikingov. To taky to, když se pak řeknu, že ty vole, ten díl má hodinu. Hej, Duram. Já už jsem u čtvrtýho, co? Co? To tady se nahru, idioti. A to bylo trošku jiný. Mně se zdá, že jsem ještě nenarazil anime, které má hodinu. Tak ultimate. Single ultimate. A divák něco pošlu. Myslím, že jeden díl má hodinu 10, vole. Outside, no. Jo, halo. Pěkná. Ještě ze 3 bys tam mohl dát. Už nedám. O 3 za 4. Ale... Modrá. Jen proběh ven tam. No. Co je to? Lubo Venta spíš už. Jenom každý. Ne, jsem tady. Venta má Venta. Ne, burst, proč tam byl burst? Venta. Já se asi mohl kliknout pravý, nebo nevím. Kliko, no. Má 20. Ticho. Dobra. Pod tebou. To je ta malá sense, vole. Co? Není malá sense, vole, to je slepé oko. Jo. To nemá 20! Má 20. Kuchu, ty máš 20 díkvy! Mám jich 79. Ono nemůže trefit. To není 20! To je 21, jsem říkal 21. Ono nemůže trefit z půl metrovým vzdálenosti, ale pak mu flikne prostě vantem, vole. Řekej čurák. Neblokujte chyťáci. On si změnil malou sensku, nebo ne? Kámo, Lubo, první jsem mal 1,1. Protože si změním o 1 sensku, to není...
Díky. Proč jste do venty, tři? Hej, ale teď on je... Venku nic. Hej, vy jste dementi nebo prostě tři na rampě teďka byli, vole? Jeden je na Ačku. Hej, můžete mi vysvětlit, proč jsem byl sám na Ačku? Já jsem řekl, že jdu na rampu, vole. Já jsem řekl, že budu hrát na rampu. Že rampu hraje Bača s Wolfím, ty kreténe. Já ne, já jsem venku. Felkonem, ale nevadí. A, Felkonem, dokonce. Vole, já říkám od prvního kola, že budu hrát rampu. A já jsem to řekl taky od prvního kola, ale dobrý, no. Týmovej hráč. Já jsem taky řekl první kolo. Drž hubu, posraz to. Já jsem to posral, jasně, já jsem to posral. Darby, upřímně, když jsem kompetí, stále nás vidíš, že jsme spolu. Ježišmarjo. Neřešte to, pičovina. No, je zase bez kýka. Kurva, zafliš. Hlubo? Co je, vole? Žádné elektriky nebudu. Ani hejtky, jo, piču. Kamu, vole, když mi tam nechal. Jenom jsem dal hlavu za 65. No možná. No taky ne. Se wooden scout, sorry. Nice try. Vodka. Jenom forc. Kamu, co jsou ty vaše play? Máš mě ti zbylo jedno HPčko? Mám 17. Jsi slepej, vole, ještě blbej. Ne, já tam musím moc velký jas. Dobrej, v klidu. Lubo, chceš na ten outside scout? Jo. Mám kodičky, 5 Narvi, ty kraješ modrou, jo, zprava, z toho vrchu. Z toho vrchu? Dobře. Nějak volí ruka. A čo, když jdu na levo, a ty bedeš. Ne, ale kdyby mám mistr. Jsi outside něco. Jo. Vyskoč. Jo. Ne. Ale... On už prošel až sem, dva jsou ve hře. Sorry jo, tyba, oni tam furt na mě... Aaaa, má vipo. Kopí na Bčku už jsou. Jsou ještě. Až teraz. Okay. Zujebat toho ve ventě. Ale to bude... Aha, háčko možná. Hej. Pojď sem, daj. Pojď sem. Pocem! Kurva, pocem! Drubu. No. Ty piče, to je kunda. To je to Ačko, Bačo. Aha! Tu jsou jebat nikdo ve ventě, bez taky tam půjde. Ne, tak tam udělal molotov. No, jebni. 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 Shit, vole. Mě vidíš, jedi lič! Mě většinou, vole, prostě když trefí, tak mě stundou na místě. Tebe trefí už čtyřikrát v tom letu a i tak letíš dál, vole. Co to bylo? Dobře, kupujem, ne, kluci? Bačo, kup, ovšem mu vipo. Na ten noce. Ale to vipo skoupit mohlo tak jako tak. No, víš co, nečekal jsem tam týpka s vipem na outsideu. Alo, bez skinu je na piču. Ačko bez Darvyho je taky na piču. Skriky. Já to vidím. Ačko s Darvym je na piču. Zavři ty skviky, když tak. Outsidem mohli pěhovit. A, taky prošli. Dva jsou u hangáru, jeden je v mainu. Jste smoukli vy tu rampu? Je to co B? Ne, pod hevnem ještě. Pod
ne. A pojď, možná ještě jeden, možná ještě jeden. Za chvíli tam můžeme mít 17, ne? Může být na Heavenu, může být na Catwalku, já nevím kde bude, vole. Já vím kde bude, na mapy. Já vím, že jsem, ono to kouká, já to mám v piči, já ten vak nedostanu. On je pod on je na ty střeše nad Heavenem, pod nevím jak to popsat, vole. Nevím. Velkou neuprostřed, tam. Já nevím jak to, no, už skočil dolů, no. Really? Dobrý, no, tak plent asi na A bak. Jak mu to nedalo hlavu? Ne, B. Hodil jsem na B. Ta kačka si střílí skrz. No, nový dve třeba. Pěkně. Jak vás tam mohlo vyjebat tři, vole. já jsem moc... Ne! Dělej defuzu. To nebylo na schvál, kámo, sorry. Bylo. Nebylo, fakt nebylo. A to, jsem chtěl říct, Darvi, kup mi vepo, vole, tak asi ne, no. Pěkně jinak minus jeden, by the way. Kámo, ale fakt to nebylo na schvál, prdele. Kde to máš? Tady máš, rakáčko, sorry. Já jsem prostě přišel a automaticky jsem mačkal pravý, vole. No, pravda. No, ani to někdo místo mě na to, no. Koda, a ty čo máš na pravou nohu? Já tam jdu, hraju tam. Já jdu na A místo rampy, takže... Takže Darvi, mám minus jedna, no. Rampa, Darvi. Rampu, dobra. Rubo, ty půjdeš koukat svojky? Jo, sorry, on to tam jeden píkuje pořád, on. To si nemůžu nic dívat. Go with outsidem, asi už pirodí, Rubo, pirodí na... Do exitu. Puta, jak se to, radio. Jdu horem, jdu horem. Oj, jdu přes střechu. Jdu na A. Jdu na A. Real. Já nemám slov, vole, on prostě... Asi běžel s nožem na ten Heaven, nebo já nevím, vole. Jsi nějaký skrytý, nebo co? Vemti já. Dobrý, jo, tam. Vypadá, že je za ventou, nebo někde. Je před modrou hlavu. A jeden ti jde ještě na Heaven. Jdu do piče. Mačo. Co děláš, mačo? Idem, přeskakuj mě. Kam se chtěl utýct, vole, za týma dvouma na site, vole? Na toto, na ten most a dole. Ach jo. Potom na 360, dá 4 hlavy a vyhrať. Víte o tom, že to je CT mapa, měli bychom to být schopni udržet, není že? Není CT mapa už hodně dlouho, vole. Ale to bychom ta titečka museli umět. ale ty vidíte to, co už... Poču boostery, no. Je to outside asi. Outside je to každý kolo, že? Tak treba splnit obranu na outside. Vypo a to jsem chtěl to vypočet od tebe už čtvrtým kole. Dost potečku. To vypo dost potečku. Kokot, vyzerám jak automat na AVPčka. Dostaj exit jeden, už pršel, nice. Ne? A, jeden ještě jeden. Modrou dostat za 62, ano. Ještě jedno vypo, a oni mě mají dvě. Registr mi. Je kde v exitu? Mám minus 81. A kde? No to... No, to mi se ne... Kurvený SGčko. Si ho vem. Vem ho! SGčko! Nice! Vezmu to na Heaven. Hej, zkusím outside, jo. Dám ten outside vzít spíš já. Kam jsem tam vyjebal dva USPčkem, skoro tři. Tak tam běž, Falcon, já ho vezmu z Heavenu, když tak. Ten mám se... To nechceš, když vyjebeš USPčkem dva lidi s VIPem. A potěším. No, enemy team asi ne. Já mám piči enemy team. Na Ačku smou. Nič. Na rampy. Na rampy v minus 50. To rampo prošel dolů, nejspíš. Taky dva silři, vole, ještě to na mě, vole, jde. Na A. Main.
Outside. Lagnu. U exitu, nice. Ještě jeden. U červený to je. Mají to on, ne. No netrfím prostě, vole. Kurva. Se bojím toho, co byl na rampě, vole. On byl prošel, že? Mám dost HP. Bečka. Dole tu lze, dole. Ty piču, on je tam nahoře, ten pičusek. No u toho skat tam, nevím jak se to jmenuje, no tady byl. Hentka. To nebyl hit? Já už poskakuju, vole, že to rychle chytnu ten... Kámo, co jsem to minul za ty šoty venku do píči? Mně spíš řekněte, co minulo teďka jeho, vole, jsem mu mi to doprostřed těla. Hej, tak když je ke mně jenom bokem, tak asi ta textura je taky bokem, vole, jak si prostě... Nevím, ok, prostě no. Ach jej. Jste to force na mě, aha, to jsem nevěděl. Peter. Ten prošel. A ještě jeden, vole, ještě jeden. To mě pojeb. Jeden musím radio. Čepit. Prošel. Prošel, ten do těch ventek dva tam. Radio, radio. Co je v tom rádiu, vypadč? Alo. Jsem se leří, že jo, Folko. To AVO si řekl rychle, no, když jsem to píknul. Koko, hovorím ti přece celou dobu! Já jsem to taky říkal. Kam jdu píči. Jo, je to B, je to B. Přeji nevím, čem to savenete, když ne. V ventách. Jáčko. Ty jsi tak jisté, jo? Víš, že to může být za tím silem. To je jednou, savejte to. S tím webem běž na CT. Bacha zevnu. Pane, yes. Jdu na zrop. Jeba z neba. Darve by se už mohl dostat na jeden kill. On jeden má. Má dva vlastně, on má dva. Pokusím se jít rychle zbečka. Neměl Darve z toho minus jedna, potom jeden kill. Zas prochází do ventek, vole, asi. Ne. Dva outside. Já jsem měl 8 životů, já jsem... To v tým moder máš? Já jsem zapil fotku. Ne, on šel ještě z hora. Dva outside. A jeden venku. Dva, ještě jeden. Ty jsi v exitu? Aha. Nevlejzej, Filko, nevlejzej. Pěkně, pěkně. Nice. To byl P90ky. To nevezme to AK. Lubo? Co je? Hello, John Rambo. Jsi vypl na té rampě, že? Tak já si čemu půjdu na A. Asi pak musím třepindovat nákup na Ečku, ty jo. Máme dvě vypl, ale na outside půjde někev. Hej, no. Vybíjaj A. Ty vole. Kurva. Jo. Tady. Darvi, radši 5-7. 60. Mainu. Haló? 62 tyka? Nech piču. 88-7 ty vole. Byl tam bačo. Kde ti? On se bral ten někdy. Ding, cez stěnu, piče. Co to bylo za flik, vole? Hej, co jsi dostal na tom Ačku? Low sense? Low sense?
Tam se stalo to, že Darvy Deagle vypo. Ne, tam jsme posílali já sprem. A to Ačko snad vezmu P90, mě tam ani to M4 na ty náboje nestačí, vole. Ty vole, nezastavuj, Falko. Tak vole, já neprocházím s nima ty kokote. Máš zkusit. To je Darby. Říkejte to Ačko hned. Lobby, lobby. A outside vole. Squeak jeden. Lubo Baka ze Squeak. Dvě AVPčka, rampa. Pohodně, jo. Rampa, 50, 20. Ale mi... Že by jel na heaven. Ačko to... na heaven. To on prošel tu cezu, no. Catwalk. Už máš posledně gap. Dobre, jsem měl mě Squeak, vole, že má 30. Takže kup příště UMPčko, ty vole. Když byl za zdí von, já jsem ho teda plně viděl, nevím jak ty. Právě jsem ho měl za zdí. On zalez za zeď a zabil mě, vole. Pojďme. Pusti mě na outside, běžte na... To je skvěle za to zabugelný, jak to vidí někdo jiný, že? Já jdu na to na outside, jo? No. Na outside jdu vždycky jednou utrhnu. Lubo, pojď na heaven na Chris Quickie. Aha, on mě zabil ze Squeak. No tak jako to ti já nemůžu pomoct, že? Čo za čom boha? Aha, na to světlo se už nedá zpočkat. Nice. Máš to AK. Jedno má to outside, jo? To byl mě stěž Squeak, no. Takže jsem ho dokázal zabít tam. Takové Squeaka. Ty pičo. Timing. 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 Island. To možná dalo, ale radši savenu. Nebám bany ho, pojď ještě taky. A nebany, půjdu na matchmakingu dobře, vole. Já potřebuji 128 tykový server, vole. Já potřebuji dobrý FPS. Skript. Já si tak říkám, že mě pikne spíš z vrchu, vole, než tady ze spoda. Jistota. Proč míříš tím vypen na hlavu? No si chcú dať headshot. Čo pak? Nezvyk ze scouta, you know. No ale vždycky... Půjdu na outside. Si to budete střílet takhle. Jo. Jo, tam je někdo pistol. Mážu tam. Předposlední kolíčko. Koupa nám na dvou. Je to rybar, vole. To si děláš prdel, outsider. Radio. Proč jste outsider? Jo, no, Squeaky, vole. Prostě plný hit, prokovnice do hlavy skoro až. To je kokot, ke mně přišel točenek. On má 20, vole, ten. Zády, vole. Haha, ty pičo zmrde čuráku, kokot. Bomba. Smith kill. Na outsideru. Main stepy, Ačko. Nebyl na Ačku, ty pičo vyně. Jsem mi AC? Jo. Jo. Takhle se hraje outside. Dámy a pánové. Když jen všichni nebejtíme na Squeaky, oni se projdou. Kámo, co to bylo, jak by tam přišel zádama ty vypem, vole. Jej, o tebe pistolku já ti hodím jen pistolku. Kdo mi hodil pí 90, vole. Proč jste mi hodil pí 90 mě, se, podívej se na mé, vole, že? Co, jako mohl jsi mi hodit něco lepšího než pí 90, víš co? Já jsem to zhrnul, tak ticho. Já říkám bumpovi, vole. Já jsem ti neházel, co? Já jsem ti neházel po 90. Ale máš 6000. Jo takhle, tak říkám, měl jsi říct, vole. Na outside vypadč. Ty tak když Filipa čo bany opůl, já ho přeju. A to je čurá. Lebo se mě bany opůl? Na silu je vypadč, to je ten po mně vypo v hangáru. Na silu? Hej? Byl na silu. Kamo, Darwin, byl Darwin? Nebo kde?
Falcona. Ty kdo už zalezli v tom? The fuck? Aha, tak... Jak se to tam jmenuje? Mě... Aha, tak tam byly dva, tak na silu je ještě vypadř. A mě zabil teda tím pádem vypadř z exitu od někoho. No. Oh. Ne. Když slyšíš, tak si nevytahuj pistoli, no vole. Ty vole. Já mám peneská. A to, tohle bylo jasný. Ticho, já jsem to udělal špatně. Jasný. Já jsem to zrovna nespechtoval, abych se tak zasmal. Na štěstí. No slyšíš, jsem se prostě dupat hned vedle sebe. A dvakrát si svíč na zbraní. Pomalu, vole. Leží, pojďme. Zleknul, jak si poskočil, nebo co? No, berme to pozitivně. Nikdo není poddán. Kam půjdem? Dáš venty, že by? Je 0,9, aha. Bylo to 0,6, ale OK. Hej, tak dva, bomba a já propíchnem venty. Neposkakuj jak kokot. Díky, normálně jadí do venty a ostatní rampa. Prostřel ta prvění. A nebo nám dá dvě tečky, to je taky možnost. já nemám slov. Tak jo, outside už nepůjde. Kolik je? Hm, já jsem za první. Jo. To je vevnitř. Nebo na B. Je to na B. Zkusit tu bombu. Tak je to volk. To je pozvěn. Na tebou. Půjce. Knifni ho! Knifni ho! Kunda, vole, musí zdrát tak čurák. On je bunny hop, bled. Ale mně by to přesně vyšlo na pravý tlačítko, vole. A, budu si s ním cát, vole, si ho mutnu, kokot, vole. Ty kam kvůli se dají skoro, jo, jejich teammateů. No, čak, já to no, vidím, to dva, vole. Takže nám na ten rage jist. Schválně, o co, kdybych se podíval na jejich profil, tak uvidím 300 hodin, vole. Už takovou tu klasiku. Proč máš 600? Neprobíjet. No, Negev. Negev, no. A za náma, vole. Kdo... A čo zabiju, za náma. Proč? Já se pojde tam běhat, že nebude potřeba na mě. A chtěl vám zabít kombajn, vole. Hrajte jak si hovře, ty mě. Dare, proč si koupil AKčku, když my máme sotva na teky? Ty vole. Fajn, tak jdem outsidem asi. Vole, já nemám ani na fidget spinner, vole. Veš. Jak se ti povedlo mě sundat dolů, ty vole? Mně? Ty jsi to... Kama, ale ne, já jsem se pěneš dolů, já jsem na ajca, já jsem dával akorát Bčko. Dvojité V jsem akorát držel. Dva tam jsou, jeden nahoře, jeden dole. A ty jsi mě strhl dolů, normálně. Darby vlevo, hned vlevo. Hned vlevo. Hned vlevo, nahoře vlevo. Nahoru vám nepůjde? Za tři. No, že na hevnu. Ty
ten tag, píčo. Já mu můžu na tu hlavu namítit kolikrát chcou, ale prostě i když přestávám... To bych musel střílet v klidu, i když, ne, tak... já jsem dvakrát přestal na chvilku střílet a zase krik... No, já neumím... To já neumím trafit, prostě já tu střílu. Já ti doporučím něco, víš. A když jdeš znovu doprava, Danglans, tak když se zastavíš zrovna, tak dej tu hlavu. Nebo tak vystřel. No jasně, říkám, že já v takovýhle situaci zmatkuju už teďka poslední dobou, vole. To dělá to, jak to CS hraju jednou za tři dny, vole. Ty hraješ jednou za tři dny, jo? To mě jo? Rašuje jsem getko. Co mám dostat? Hej, na outsideu má scouter nejspíš hlavu od UMPčka. Dva koukají do skvíků. To si děláš, prdel? Ty už to má asi silně v piči, no. No to seš ty. A reportuju ty dva první, vole. Tak boosted je co? První 420 hodin, druhý 1000. Aha, 400... Říkám, že to bylo nějak kolem 300, jsem si typnul, no. On vyjel... On už vyjel na Heaven, kde jsi byl? Ty jsi byl ve skvíkách, nebo... Já myslím, že seš furt v té místnosti, aha. Jsem měl směl na ten Heaven, aha. Jako pěkný, jaro. Ty vole, až uvidím ti bude barýra, chci hej. Tak co ti můžu říct, ten první bude třeba DMGčko, může být global, to jako hraje nuke, to chceš? Může tam 5-5 globálu proti nám? Může mít nafitovaný nuke, to... Tak druhej chlebiny, no? Biceps. Mamo, jsou na B. Chceš tam B nebo jsou na B? Já jsem na B. Je bomba. No, pěkně. Čekaj, jsem dal dvě hlavy na outside. To nám vyhrálo to kolo nejspíš. No. Darvi? Jestli pojedeš na silo, zkus nespadnout. Jsem na vám si brýle, protože mám špinavý, kurva. Nechci já na sobě, nemachruj. Kam je strkáš, ty vole? To píče. Není možný už se mnou, vole, tyhle ty skurvený hře, vole. Hele, kde jste, do píče? Mi prošel zloby na rampu. Na outsideu? Info, vole, David. Ne, v noc, vole. Já nevím, odkud mi zabil. Tak ho slyšíš, ne, Darwin? Já to tady volku a Darwin mi začne běhat. Ne, opět se sem byl dva, tam bačo nebude. Outside nejspíš. Dole. Nebo to zotevřel ty spiky. Na rampě, nebude. Tak jo, no. Tak prošel z Bčka na rampu. Je to A nebo B. A je v rádiu někde, v lobby. Je nějaká skupina na Steamu Tentacle, vole? Ne, já jsem si koupil z té tričku, tě vyfotím. Jo? To tam je napsáno. Napsáno nic. Jo, takhle. Je to něco, co bys si vzal na veřejnost, nebo? Jo. Jo? Tak to není pro mě tričko. Rampa je smouknutá. Garáž. Je tam ještě ten čurák. Hangary Magnum. V hangáru? Ček. Za to, že by byl. Já mám takový info. Pokud byl za to, že prvé je sami na to, že jo. Do píče, jako jsem se tam díval, tak nemůžu to běhnout. Lobby naše, mám z outsideu. Já se z této mapy nevyznám ani za koukot. A zlotov. Aha, teď jsou nevy... Počkej, co?
ČO?! Nebyl vidět. OK. To vlastně jenom ztrácím v týdne mapě, vole. Já se ztratím z toho, co teďka dal Lubovi, vole. To jsem nebyl, jo. Počkej, to byl Bača, aha. What? Hej, jako, wow. Ale to jejich score je taky na wow, jako efekt. Hello boosters. Bude proti nám Scream, alebo neviem. Dva. Ani Scream. Já to ukazuje, že ten jejich první teďka Lemko. Zase proti to nám stačí mít někdo info, iš. Je tam ještě jeden. Kde seš ty? Byl tam, je tam furt. No, jsou tam tři, vole, nebo dva ještě. APčko je clear. Jo, někdo nechal bombu, ale na našem spawnu. Ale tak to nevyšlo. Ještě dva na outsideu nebo jeden. Fajn, já lobbyit nemůžu. Tam už to vyběhl. Kde byl main? Kde? Main vyběhl. Main! Darby! Je tam vepo po někom? Po mně. Potom je. Chceš jo? Nebo se můžu nechat? Já, jestli ho si můžu vzít, tak jo. Či nebo nic. Dík. Mají USPčka. No, timing, no. Hlavu mi dá. Mladý glove je po outsideu. Chvilku nejde tam, zatím. Je ta bomba, mám. Ještě jeden. Kámo, 66 vedou. Dva na outsideu. Mají vipu, nepikuj to. Nepikuj to, vole. Já to nepiku. Ale bylo ti tam vidět hlava. Last 44 HP, last. To mě netrefil. Byli na outside oba. Jo? Plentím. Jo. V našem lobby? Nice. Mare čvorka. Ti vyžel klidně i ten kill? Nebo chceš zastavit po? Ne. A ty vole, toto fakt musím kolovat, já? Jo. Pačovej, nehaž bombu, ty kundo. Tak mě nehaž bombu, vole. Druhý twin, ty vole. Flashu on. Tam flash je celkem... Obytrašu. Jeden je vpravo. Hangár vpravo. Rampu nepikuje nikdo. Rampu hra u nás sej. On vybě... má vipo, utíká s tím na A, kurva. Jáčku je vipo. Vidím ho, vidím ho. Pěkně, pěkně, polož ta A. Tak mě braňte, ale musíte. Ty kryjde. U exitu. Zase to vipo. Mám vipo. Kdo chce vipo? Jo, ať. Mám bombu, mám bombu, mám bombu! On sa točí. A odsaď tu už chodíme nějak moc. Ale vycházel. Ale ještě jednou aspoň. Mám ne, to vyflešujem. Neblokujte. Takový flash než vůle toho, kdo to bude vybíhat akorát. Však o to jde. Vyběhá rampu. To co? Co? Já jsem dal hlavu na jeden náboj obou. Nějaký info? To, jeden náboj. Jeden byl ty garáže, nebo co to bylo? Nice, to byl on, Darby. Nice. Co jsem tomu tam nej? Já tam začnu spavovat teke, oni se tak nalajdovali, že jsem na jeden náboj zabil dva, vole, nightshot, naba dva. Nice. Ty vole, co jsem to zandal? To ne, to bych nechtěl. Pojďte rampu teďka, pojďte rampu. Jdeme rampu, no. Každý kolo to tam jeden pushuje.
Tak se na ní počkáme, nebo flashnem, prostě nebo vynejdujem. A se tu napít, tak, ne. Tak si naser, vole. Běžte rampu, já půjdu sem na to silo, když tak vám půjdu potom záda pokryt. Solen, nebudeme to. Je tam vlevo, ještě tady. Vlevo ještě jeden. Je tam revolver, no. Dal mi hlavu s revolverem, vole, easy. Zada! Na rychle. To je ten Darby, když nám řekne, že pokryje záda. A pushe je outside, vole. Jeden je, ale. Pletni to nějak. Vezmem ti pojď asi. Ne, no, proto na něm jetřím. Ty dveře. Kamu, já to viděl, píči, tam bude, kurva. Kde seš, kurva? Novej. Dveře, nice. Ještě, že neměl ten Mac v ruce, vole. Já ti pokryju záda. Hej, Darby, proč si pušel ten říkal, že bude na silu a on to asi vyběh sáčka, neřešte to. Já jsem řekl, že ale. To je jedno už. Musí no. Někdo krejt záda vždy. On to pušuje pokaždé, když jdem rampu. No, zapojďme tam dva, ale easy. Jdem, dál. Já za rampu? Ne, já mám, tak jděte rampu a já nevyflashu outside. Udělám si, jestli se nikdo nepíkuje. Tam? Jde tam vypad, zadu zapadnou, už na je mrtvej. Zadat! Jdem. MK, pušej tě! Ne. Kdo říkal? On pepa, rampa je ještě jeden. Vypo, no. Zapadnou vzadu, jsem myslel, že je mrtvej, sorry. Bo. Že tady s flame ve vzduchu, vole. Čiže tam byl na outside. Takový píky, vole. Timing. Timing. Celou dobu nic. Já prostě udělám krok. To si děláš píču, vole. To není možný. Na jevnu a na háčkem z sajtu. A GG. Ach jo. Jako GG, no. Skoro jsme to obrátili.